Tak, dobrý den lidičky, vítám vás u dalšího dílu. Lara Croft, Tomb Raider 2. Podíváme se do té mise Offshore Rig, jak jsem říkal, další část. Předtím jsem to musel předčasně ukončit, drobné záležitosti, ale teď pokračujeme dál. Takže load game. A jdeme na to. Tak, my si tady takhle to půjdeme sem. Jo, ale my musíme teď vlastně tady otevřít ty dveře. Takhle, skočíme sem. A dáme páčku dolů. Tak, teď se nám tady otevřely dveře, nebo poklop. Jo, to mám říct, jinak. Skočíme sem. A plaveme. Se potřebujeme dostat tam nahoru zase, takže skočíme. To vyskočíme. O, to je možný. Tak se na to dostaneme. Co to laguje? Tady to bude bezvadný. Takže perfekt. Jump. Yes. Krásný jump. Další jump. Ne, počka, tady. Yes. Yes. Tudyma. No, tenhle určitě nic nemá, no tak se vrátíme sama. Tak jo, už nemáme. Yeah.
Slápka tam necháme, ať si tam zase mlátí do někoho, třeba do zdi. Tak, my si tady vyskočíme sem. Super. Tak, super. No, a jdeme teda nahoru. Se to docela uspětnilo. To bývá docela hustý, no ale to můžeme řešit. Lara Croft, on právě to je. Co stále by Lara Croft? Počkej, to docela... Jak tam tancují v té vodě, to docela pobaví. Jednou, když se nám to nepovedlo. No, tady. Ne, předu. Hop, a hop, a hop. To je tam krásné ponožky. Bech si je vzal. Taky docela pěkný. Musíme koukat na život, kolik máme, tak si máme kartičku. Nezlo. Jo a vlastně jo, tady už si to pamatuju, tady je to docela v pohodě. Ještě jenom to, dáme ten čip, aby se nám otevřely tyhle dveře. Tak, super. Nasbírali jsme nějaké lékárničky, zlatý obrak máme. Takže pohoda. Pohoda, klíde koleháro. Hop, hezky. Potřebujeme. My chceme vlastně... Jo. Chceme vlastně tady. My chceme tady, jelikož... Jo. Teď máme volnou cestu. No, aby jsme postoupili dál. Takový krásný hodiny šipu. No, nějak se... Povede se to příště. Super. Super, super, super. Tak, Offshore Rig máme za sebou. Máme všechny tři vraky. Takže jsme to hráli půl hoďky, zaokrouhlíme to, kills 16, 16 nepřátel máme likvidovaných a ušli jsme 2,14 km, to je docela dobrý. No a dvě lékárničky jsme spotřebovali. A jdeme do další mise, Diving Area. My si to tady takhle vložíme. Save game. A jsme v další misi. To bude docela krutý, protože tady je ten... Tady je ten velký ten větrák, nebo... ...větší šroub, nebo něco. Co to tady je? Yes, yes. Thank you.
jsme tady nechali vlastně toho dráčka. My pro něj musíme jít, ne? Co to je tady to? Jo, to jsou náboje. To je nějaká munice. Hezký. Do granátometu. To jsem vůbec nevěděl, co tady je. Až teď jsem si vzpomněl, po 10 letech jsem si vzpomněl, co tady vlastně je. A myslel jsem teď, že je to drak. Ale teď musíme trošku pohnout, když se ten lodní šroub spustí. Tady. Tady nás čeká druhý boj. Tady. Další rabo před náma. Hezký. Aha. Super. Máme i munici. Překonali. Tady asi budeme muset něco nejspíš sebrat. Ale jako netuším co. Protože tady nic není. Docela divný. Tak. Nevadí. Pokaždý dojdeme někam. Jo. Jdeme takhle zpátky. Zabít ty rambáče se svalama. Musíme počkat na tu hodnou příležitost. Teď zkoušíme. Super. Máme tady. Spadli, to není možný. No, tak si to projedeme ještě jednou. Máme na to plno času. Musím ten čas odehrát, protože musím odehrát ještě tuhle misi. Abych vás fakt neochudil o to, co jsem nehrál. Tady ho máme, tady máme prvního. Tak, super. Tak ještě jednou. A už fakt naposled. Nesmíš zlobit, ano. Nesmíš zlobit. Tohle mi si nepřežiješ. Vylezeme nahoru. Možný. To musí nějak jít přece. Ještě jednou. Jsou fajily dneska, že z toho normálně co, podrbu na hlavě. Musím to teď dát. Nesmíme selhat. Tady bude. Yes. Teď mu sebereme svíčky. Svíčky. Vletu se. A tady lékárnu. No, my teď nevíme, jak tady vlastně to pokračovat dál. My si to tady savneme. Můžeme pozici. Thank you.
už určitě nepůjde, protože tohle mi nikdy nešlo. Tak si to zkusíme ještě jednou teda. Doufám, že to půjde nějak. No. Jo, ono to šlo, ono to šlo. Ono to šlo. Tak ještě jednou. Ono to půjde. Aha. Ale ne. Tak to ne. To já kašlu. Jelikož tady to určitě asi nepůjde nijak. Tak já nevím, jestli si to mám tady to. Může, ale spíš ne. Super. Tak. Na toho stříbrnýho draka kašleme. A my se tady vydáme na další cestu tímto dlouhým, dlouhatánským, až do nebe sahajícím žebříkem. Ten vede až někam k obrovi na záda. Doufám, že mi prsty vystačí. Tahle mise taky bude na pokračování, protože mám další vítání. A nevím, kdy budeme končit, teď někdy. Tak jsem zvědavý, jako kam dojdeme. Aspoň tady dojdeme, aby jsme sebrali ten čip, nebo co to vlastně bude. Tady se vydáme, no a příště bude další část. Jakož dneska jsem už natočil druhý díl této vynikající mise, této série misí, no, aha, tak příště bude další. Nevím, jestli za týden nebo teď budu dozvědět, to se uvidí ještě. A pokud se tohle video vám líbilo, tak nezapomeňte sdílet, lajkovat a odebírat a komentáře. Jasný? Tak se mějte a čau čau.